5, 6 in... Buonasera, Tommy! Allora sono 5, 6 insieme a Gio. Čau, Tome, čeká tě velký den, co? Už jsi ten závod někdy viděl? To přece viděl každej. Salieri si odmoril a nenechá přikazit vítěznou šňůru, ne? To ne, pane, musí mu dát jasnou zprávu. Takže, v noci si ten auták na okruhu vypůjčíme. Kámoš Bobby tam hlídá a za pár drobných ti ukáže, kde stojí a pak se bude dívat jinam, až budeš startovat. Bobby se mi líbí už teď. Jasný. Pak je tu ještě Lucas Bertone. Tu káru mu zavezeš pod Giuliano Bridge. On ji, víš, trochu poladí, ať je ten závod zítra zajímavější. Pak tu káru odvezu zpátky, aby se Bobby mohl přestat dívat jinam. Ale musíš rychle. Bobby mu končí šichta v 2:30 a ten další je debil. Ahoj. Kdyby svoje auta potřeboval uložit někde, kde je nemá kdo vzít, klidně je hoď do garáže. Karlo ji konečně vyklidil. Díky, to je dobrý vědět. Ty jsi Bobby? Jo, do garáže můžeme tvým autě. Je tam pusto. Kdo je Ralfův kámoš, je i můj kámoš. Jestli máš prachy, prosím. Ráno sem všichni naběhnou. Celý město. Pronesou dovnitř kořalku a pak se začnou rvát. Strašný. Ale no tak. Znáš lepší místo, kde si tenhle víkend nabrnknout nějakou paničku? Ani mi nemluv. Já tu zažil věcí. Tak jsme tady. Karozela C Series 1929. Nejlepší ve svý třídě. Takže ji musíš zmrazit. Jestli tohle uvidějí policajti, tak se budou vyptávat. No rozhodně, když tě chytějí. Zkus si dovízt v jednom kuse, jo? Takže od Bertoneho musím být zpátky v 2:30, než nastoupí ten druhý? Jo, je to debil. Slyšel jsem. We'll be right back.
Pilote, pozor! Městem projíždí vysokou rychlostí závodní vůz. Viděl to někdo? Tommy Angel. Lucas Burton. No, není to prostě nádher? Nemáme moc času. Jo, já se s tím poradím. Vydrž. Ahoj, krásko. Tak fajn, hotovo. Díky, Lukasi. Teď musím zpátky, než to někdo zmerčí. Tak hlavně s citem. Bude trochu divoká. Hele, řekni panu Salierimu, že se mnou může kdykoliv počítat. Dělám pro spoustu lidí, ale s váma vždycky vím, na čem jsem. Šlohnutý i únikový. Káry za slušnou cenu. Teď ještě, aby ten Salieriho chlap zítra vyhrál. Pro dobro nás všech. Jasně. Tak jeď opatrně. Tak jsi zpátky, díky bohu. Hotovo. Je z ní slušná rachotina. Fajn, tak padáme pryč. Zítra máme velký den. Sám vylezl z hajzlu a já se modlil, aby u sebe měl kvér. Nebyl jsem si jistý, jestli nám barman dá, co dluží. A jeho dva synové se stahovali ke mně. Slyšel jsem, jak praskají klouby. Oba měli přes 2 metry a ramena jako hovado. A čím jsi ozbrojený? Svým pérem. Přes
Přesně tak! Tenhle magor vylez z hajzlu a začal normálně chcát všude kolem! Tak? A to jako nevolal Fízli? Ne, občas se jim prostě stačí předvíst jako blázo. Tome, můžeš na okamžik? Jasně, Franku. Máme tu malý problém. Je šéf v pořádku? No ano, nic takového, ale Mikey Dunn, náš závodník. Včera večer ho pěkně zřídili Morelovi chlapi. Zlomili mu ruku i čelist. Musel do nemocnice. Bože můj. Jo, chudák Mikey. Každopádně ty teď musíš jet místo něj. Co? Cože? Franku, já... Tome, závod odstartuje za půl hodiny. Teď není čas na žádné diskuse. Don chce vyhrát a co je důležitější, chce porazit Morela. A ty jsi nejlepší řidič, kterého máme. Jinak bych s tebou teď nemluvil. Jo. Dobře, Franku. Výborně. Ralf už má auták nachystaný. Tak si pospěš na okruh. Až z Evropy k nám dorazila velká hvězda. Martin Lichtenberg si odskočil z mezinárodního mistrovství, aby se dnes mohl utkat s námi. A máme tu zprávy přímo z Roštu. Místní favorit z Lost Heaven je ze hry venku. Nahradí ho... Tommy Angelo. Doufám, že mu spolu se mnou popřejete hodně štěstí. Závodníci se řadí na startu. Všichni jsou nachystaní. A je odstartováno. Lichtenberg má potíže. Jeho vozem není něco v pořádku. Lichtenberg je mimo. Favorit je mimo. Do pokoří slavnou první zákrožu. To se děláš srandu, to! Všichni se derou před. Máme tu první kolize. Řada závodníků se nedá je tak. A cest na to zvětě nechce jen podrobný poděrká klasa. McKellen je ve vedení. Kůr je mu patán. Vyhrát může kdokoliv. To vypadalo hrozivě. Doufám, že to rozchodí. Jo! Vytrouče! Máme to už pevně danou první trojku. Nebo na nás ještě někdo další? Sakriste, pane! Tělo předvádí agresivní jízdu. Několik kozů si vytvořilo slušný náskok. Krista! Amatér! McKellen si hlídá první pozici, avšak špečka ho nechává. Sakra! Nepříjemně dotírá. Hajzle! Žádný strach. Máme na místě tým zdravotníků.
tlačí na přední pozice závodního pole. Co to? Vedoucí závodníci vyjíždějí do prostředního kola. To nevidět bude povšem, přátelé. McKellen přepouští vedení Garciovi. Kde jste pan? Tohle může skončit jakkoliv. To si děláš srandu! Ve Spitzenberga se nyní o vedení berou tři závodníci. Pitomče! Doufejme, že se dnes obejdeme bez zranění. Souboj o první pozici je velmi vyrovnaný. Do hajzlu! Angelo je zpátky na vedoucí pozici. Dokáže jí udržet? Dokáže někdo dojet vedoucího Tommyho Angela? Anderson a Garcia na druhém a třetím místě. Oba čekají na chybu Angela. Tady je náš vítěz. Ahoj, Tome. Chtěl jsem ti poděkovat, že se z toho zhostil. Vsadil jsem na ten závod půlroční nájem. Nebejt tebe, byl by ze mě bezdomovec. Jenom jsem plnil do novo přání, Lukasi. No, každopádně se ti odvděčím. Stav se za mnou někdy v servisu. Možná splaším něco, co by ti mohlo vyníst pár babek. Jasně, díky. Já věděl, že nás nesklameš. Dnes se nám vydělal spoustu peněz. A Morello teď bude na ulici týdny sbírat drobáky. Co ten Evropan? Ten už má teď nejspíš betonové obutí. Tady. Vydělal ses do posledního dolaru. Vyraz si někam se svou holkou. Díky, šéfe. Tak pijte, hoši. Máš holku, ne? Nechci, abys to vyhodil za chlasta kurvy. Co? Ne, ale... Možná koupím něco hezkýho mámě. Hodnej klub. A teď se běž napít. Gratuluju, hrdino. Měl jsem štěstí, to je celý. No, já si vsadila na toho druhýho, takže pití platíš ty. Tak, teď se můžeš nechat fotit. Díky. A hele, až skončíš se slavením, zkus někde najít Paulího. Je tak spytej, že by ho mohlo přejet i zaparkovaný auto. Jo, jasně. Odvedu ho domů. Tobě to šlo tak snadno, Tome. Když tu před 20 lety začínali... Většina z závodníků ani nedojela do cíle. Všechno je to v motoru, Ralfe, a jen určuju, kudy jet. Ale neviděl jsi Paulího? Tahle výhra znamená pro mou dceru další rok na škole, to. Pro rodinu Koletů cokoliv. Jo, tak si to užij. Ale postarej se o Paulího, než nadělá ostudu sobě i rodině. Tak,
Tak na viděnou zase za rok, přátelé. Areál bude otevřen do 6. Po vyzvání prosím opustte prostory. Skvělej závod, šampion. Naposled, co jsi takhle řezal zatáčky, si měl bouchačku u hlavy. Jako kdyby to dneska bylo jiný. Dokud je naše čtvrť v balíku, tak si v bezpečí. Hele, viděl jsi Paulího? Je na mol. Už chodí jenom bokem. Jo, slyšel jsem. Na závodech poprvé? Loni jsem to slyšela burácet až do bytu, ale přímo tady jsem ještě nikdy nebyl. Před setměním nás začnou vyhánět, ale normálně je ignoruj. Tahle party jen jak se s ní potom vyladění jelo? Zkoušela mě poslat do zdi, ale já jsem to zvládnul. Neviděl jsi někdy Paulího? No tady je to tak 5 minut. Přišel mi nalitej jako prase. To by odpovídalo. Díky, Lukasi. Abych vám připomněl, že prodej a konzumace alkoholu je přísně zakázána. Porušení zákazu bude trestáno zatčením. Děkuji. Díky bohu, že jsi tady. Jestli v tom ten tvůj kámoš bude pokračovat, ten druhej na něj pošle cajty. Jo, Paulího mejdana si pomalu skončil. Kráva dělá bů a slepice dělá kvák. Jak dělá pták? To netuším, ale támhle ten hlídač tě posílá domů. Tak to je debil. Měl bys projevit trochu úcty. To je pravda, ale já tě pošlu domů taky, než začneš objímat asfalt. No jo, no. Tak fajn. Tak pojď, šampion. Hele, závody už skončily, Tome. O čem jsem to mluvil? To se ti vážně povedlo, Tome, celý to závodění. Měl jsem pravdu, když jsem tě našel. Víš, co jsem říkal? Co jsi říkal, Pauli? Říkal jsem, tenhle chlap umí řídit do Nesalieri. Tohle je chlap, co umí řídit. A teď jsme tady. Jsme tady a tak to prostě je. Ty mě zahanbuješ, Tome. Podívej se na sebe. Dítě sebe závodník. Všichni máme svoje... Víš si to... Ale mi nepomáhá, Tome. Aha, jo, takže... Víš si dobře, co jsi přišel do rodiny. Ale víš, proč to máš tak jednoduchý? Protože tě já se samým chráníme. Takhle je to? Nemáš tušení, jaký to je. Když si tě dom zavolá, začnou se ti honit hlavou věci. Co já proved za svinstva, Tome? Všichni jsme v tom společně. Když mi Don o něco řekne, udělám to. Stejně jako ty. Ty jsi jako já, nedokážeš jen tak vypnout, vypustit to jako sám. Odejď domů za kým on to vlastně kurva chodí? Pauli, jsi na sračky. Radši už drž zobák pro svoje vlastní dobro. Jo, máš pravdu. Tome, chci nějakou buchtu. No, tak s tím ti dneska nepomůžu. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě do Blue Tropics. Já ti nevím. Měl bych tě vzít domů. Na most. Vezmi to přes most na ostrov. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě za těma fešandama. Cože? Ty jsi mě odvezl domů? Možná to je...
Dobrý nápad. Jo. Ty se asi... Sladký sny, tvrdáku. Já asi... Není mi moc dobře. Poslední objednávka. Dáš si něco? Půjdu domů. Tommy, ještě než půjdeš, můžu tě o něco poprosit? Co potřebuješ, Luigi? Doprovodíš moji dceru. Sáru? Co jsem slyšel, ta žádný doprovod nepotřebuje. Je to ostrá holka. Ale kousek od bytu na ní nějaká banda grázlů měla keci. A pořád do ní hučeli. Sára jim klidně něco řekne, jenže to se jim taky nemusí líbit. A může se to zvrtnout. Kdyby Sále šel s ní, tak by jim došlo, že je to skutečně Donova kmotřinka. Žádný problém, Luigi. Bude mi ctí. Bene. Saro, zavíráme. O co tady jde? Tady Tom tě doprovodí domů. Jako fakt? Hele, dělám svou práci. Aby nikdo neotravoval. Fajn, když ti to udělá radost, tati. Tak zítra. Vezmu si kabát. Počkám venku. Jsi v pořádku? Žádný doprovod nepotřebuji. No ale stejně jsme se chtěli večer sejít. No jo. A přestaň řešit, co si o tom bude myslet. O tom nejde, Tome. Někdy se ke mně chová jako k dítěti. Jo, chápu. Mám o tebe starost. Zažil různý věci. To jsme zažili všichni. Měli bychom si promluvit o tom kradení jídla. Hele, já to vařím, takže i rozhoduju, kam sním. Za to ti Pauline poděkuje. V tom případě si zítra může konečně nachystat snídaní sám. Můžeš zaklepat. Mám jenom dvě ruce. Sáro, to je pro mě? Jo, jen toho není tolik, co posledně. To stačí, pro nonu si hotový anděl. Don nemá rád, když se jídlem plítvá. A tohle? To musí být Tommy. Sára nám o tobě všechno řekla. Neříkej. Jsi slavný závodník, Tommy. Mluví o tobě všichni. Jo, to má pravdu. Mluví. Už si tam ale nepouštěj zimu, Julie. Uvidíme se v kostele. Tak dobře, pěkný večer. Dobrou. Buona notte, Tommy. Je to od tebe hezky. No jo, tady v sousedství hladoví spousta lidí. To jo. No, ale aspoň je pěkný večer na procházku. Nenech se kvůli mě zabít, Tome. Zkusím se tomu vyhnout. To je celý? Trávíš tolik času s takovým Don Juanem, jako je Sam Trapani, a zmůžeš se na pěkný večer na procházku? Vždyť je, ne? Jo, to asi je. Květiny pro dámu, signore? Ne, to je dobrý.
To ani nedostanu kytku? Až se mnou půjdeš na skutečný rande, nejenom jako doprovod pro Luigiho, tak potom dostaneš kytku. To klidně může být, pokud mi tatík někoho z vás nezakáže. Myslím, že to stejně ví. Luigi? Ne. Ti chlapi mě tu otravujou už týdny. Ale nic jsem ti neříkala, protože vím, jaký jsi. Ale jednou to zmíním tátovi a najednou mi jako rytíře v zářivým brnění přivede tebe. Takže jo, ví. Což znamená, že se mnou žádný problém nemá. Kdyby měl, dlouho bys nevydržel. Dobře vím, co potkalo ostatní, co se mnou chodili. Pomáhala se mi uklidit. Aha, takže teď jsme... Snažím se ti jenom chránit, Tommy Angelo. Celou tu dobu. Co kdybychom si zítra někam vyrazili, třeba do Biáku? Co ty na to? Dostaneš kytku. To by bylo fajn. No, čau, kotě! Snad nám nechceš dát košem? Táni! Jen se nerozčiluj, krasavice. Ten tvůj se klidně může koukat, co ty na to? Chcete mít nějaký problémy? Problémy začaly, když si nám chtěl sebrat holku, šéfíku. Jestli si nedáte pozor, skončíte ve futrálu, blbečce. Zatím ještě můžete zmizet. Nic takovýho. Dobře víme, pro koho děláš. Salieri kdysi možná bejval někdo, ale teď už je dávno odepsaný. Je otázkou času, kdy ho Morello pošle na věčnost. Na tohle Salieriho. Ani nikoho jinýho. Nepotřebuju. Slyšíte ho? Tak ukaž, co v tobě je, sráči. Kam se neseš, kotě? Byl má pravdu. Ty jsi pěkná kočka, co? Takovýhle babi je na takovýho masňáka škoda. Ty nožky se tím určitě přišli. Jen se mě dotkni a budeš mrtvej. Takovým flákaním. Potřebuješ skutečný ochranu. To mě se radši vůbec nese. Táhni ode mě. Padej, možná. Ne, to se mi nechce. Tommy! Teď je řada na mě. Doufám, že jsi lepší než kámoši. Tak jsem se ukázal, ty šmejde. Hej! Slušná pravačka, to se musí nechat. Krvácíš. Pojď ke mně. Podívám se ti na to. Tak co tam stojíš? Půjdeš dál nebo co? Říkal jsem si, kdy mě pozveš. Na to zapomeň, v boji, jen tě dám dokupy, to je celý. Sedni si na gauč a vytáhni si rukáv. Skočím pro šití. Není to tak hrozný. Chceš něco na bolest? Ne, v pohodě. Nemusíš předstírat. Co? Vidím, že to kurva bolí, Tome. Jestli ne, nech si to secvaknout od Paulího. Co tam máš? Pozornost od Dona. Hmm.
Dej si další. Tak jo. Teď musíš zatnout zuby. Jo, to zvládnu. Výborně. Protože nepotřebuju, aby si ta babka odvedle zase stěžovala správci na krava. Hlavně, ať to moc netrvá, jo? Až to bude, tak to bude. Čím odbitější stech, tím hnusnější jizva. Fakt, jo? Už jsi sešívalo hodně chlapů? Jenom tátu. Máma po Luigim občas vystartovala. Talířům se naučil docela uskakovat, takže jednou do ní narvala pletací jehlici. Skrz ruku. Proč to? Protože to byla žárlivá ožralka. Tak, umím to i líp, ale držet to bude. Když už nic jinýho, ta jizva mi tě bude připomínat. A zůstaneš tady. Nenechám tě takhle nachcanýho bloumat po okolí. Obzvlášť, když tě tam ti grázlové teď hledají. Oh. Jo, tak fajn. Máš nějakou deku nebo něco? Ne. A topení neběží. To bude stačit.